Čau slávisti, vítám vás u dalšího dílu totálního podcastu. Po krátké přestávce jsme zpátky v Edenu, protože to má jeden jasný důvod. A protože Eden se snaží být a je čím dál tím víc bezbariérový. A vítám svoje hosty Jiřího Holzmana, frontmana skupiny TapTap. Dobrý, Dobrý den. den, ahoj slávisti. A je tady taky Petr Burda, a.k.a. jak se říká moderně Stoneman. Je to tak, Je. zdravíčko. Zdravím taky všechny slávisty. Začneme, Sláví. Točíme den po zápase na Sansiru. 4-2 prohra, ale já bych řekl, že skoro statečná prohra. Pane Holcmane. Naprosto ze vstyčenou hlavou. Myslím si, že skvěle odvedený, podpracovaný zápas. 60 pět minut hrát pod červenou kartou, dát na San Siro dva góly, přivést vlastně do Prahy výsledek, který v určitým jako naklonění všech dobrých chvíl a štěstí může být i hratelný. Vidíte to stejně? Uh, Jirka vždycky má tu skvělou vlastnost, že řekne všechno a já už nemám co doplnit. Navíc je fotbalovější, takže já tu jsem v roli a kejvačky a vidím to stejně. Souhlasím. <laughs> Kdy, když byste se měli představit, protože zná vás čím dál tím víc lidí, ale ne každý, uh, tak u koho začnu? Třeba Jirka je starší, má přednost. <laughs> no J tak, uh, vy jste správně řekl frontman kapely tap, TAP. zároveň v kapele mám na starost produkci, zároveň deset let už pracuju v online marketingu, teď jsem Vlastně dá se říct, jako šéfem obchodu v malé uh, digitální agentuře a uh, taky táta od rodiny a slávista. Tak budu. já bych začal od konce trochu, ne teda tou rodinou, ale tím, že pracu taky v online marketingové agentuře, de facto díky Jirkovi, přesmaky celoživotní kamarádi a ve volném čase točím toho Stonemana což mě nějak naplňuje a lidi to baví a to je asi jako dobrá, dobrá odezva a recenze. Takže tráv, jakoby čas trávím s Jirkou nějak kreativně, produktivně, což je super. A krom toho nás spojí ta sláva, na kterou dlouhodobě chodíme. Ke slávě se hned dostaneme. Točíte oba videa v podstatě. Petr má kanál Stoneman. Jsou to videa, které získávají čím dál tím víc pozornosti. Mimo jiné tím, že jsou docela, docela brutální v uvozovkách. Děláte si ze sebe srandu, děláte si srandu ze všeho v zásadě, což je pro mě poměrně vzácná ojedinělá příležitost v současnosti. Tak proč jste se to rozhodli dělat, Jiří? Nápad to byl Petru, který začal už před covidem, kdy vlastně chtěl ukázat, Dceři, svý své přítelkyně, že jak funguje TikTok, mě to tenkrát tyhle ty sítě nový a ty trendy, které tam jako byly, moc nezajímaly. Ale po nějaký době mě Petr oslovil, jestli bych neměl zájem jako spolupracovat na právě takovýchhle komediálních videích. A to je něco, co mě zaují, zaujímá, za, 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 zajímalo a hrozně mě to baví. Uh, takže ve své podstatě je to uh, už dneska, dá se říct, jako jeden z největších koníčků. Petře. Uh, tak vlastně já bych to definoval tak, že Jirka je lepší herec. Já jsem možná jako mozek to celého, ale jsem rád, že do šel se mnou, známe se dlouho a víme, že máme podobný humor, jsme de facto jak Jednovéčný dvojčata a s nikým jiným bych to jako takhle nezvládl dělat si myslím. To je jako první věc a druhá věc, že vy říkáte jako nějaký brutální humor, je to černý humor, který v vozovkách, v vozovkách. vozejčkáři mývají jako běžně si myslím, jenom my se to snažíme trochu zpopularizovat a, a chceme ukázat lidem, že nejsme jako jezdící gumy na vozejku, což se nám nějakým způsobem daří a brutálně bych to nenazval, protože furt narážíme na limity pravidel těch sociálních sítí. Už tam několik videí, několik nám blokovali asi to hyperkorektností té dnešní doby. No. Už... Mimochodem, uh, úplně poznámka na okraj, drobný tip, že jsem to taky řešil. Už platí nový zákon, který vám umožňuje s nimi jednat o tom, proč vám to Aha. vypínají, takže už se můžete, můžete odvolat. Tak to zkuste, mě by to samotného zajímalo, jestli to funguje, nebo jestli to je jenom jako něco, o čem, o čem se mluvíme, že je možný. Uh, Jaké jaký jsou ty reakce? V době hyperkorektnost uh, je vidět, že i u těch mladých vlastně by mě možná zajímaly i ty reakce napříč generacema, protože část té mladé generace je hodně citlivá. Já bych začal tak, že my vlastně ty videa uveřejňujeme na TikToku, Instagramu a YouTubeu a je hrozně zajímavý vlastně sledovat, že na každý té platformě jsou ty reakce trošičku, trošičku jiný. Nemyslím si, že by byly nějakým způsobem ultra negativní. To může spíš říct Petr, který tam kolem toho dělá komunity a čte to jako všechno podrobně, ale myslím si, že lidi reagují jako velmi pozitivně, že je to vlastně baví, někoho to překvapí, že někdo jako my, i když pro nás je to zcela normální, má takovýhle smysl, smysl pro humor. Já si myslím, ještě bych se vyjádřil té otázce předtím, že v 90. letech by to bylo naprosto standardní i v televizi, ale v dnešní době je to prostě uh, něco, co uh, lidi jako šokuje možná i trošku. Někdo, kdo viděl Českou sodu, tak ví, že handicapovaní tam hráli Přesně výraznou roli. To je možná něco, co nás i formovalo, tenhle pořad. Nejenom vás. Petře, No, ta tak, komunita? Jo, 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 ale já si myslím, že máme dobrou, dobrou komunitu všeobecně, jak to zmínil Jirka. Zajímavé je, že ty platformy, které Jirka vyjmenoval, mají různý publika. Že na TikToku jsou mladší, na Instagramu starší, na YouTube je taková jako v Česku de facto nejsledovanější platforma stejně. E, takže se tam chovají jak kdy docela. Je vtipný paradoxně, že ty mladí nebo nejmladší jsou někdy šokovaní, jak říkáte, ale jindy se chovají líp než ty dospělí. No, nebo stává se mi na ulici běžně, že přijdou a my si děláme ten ostrý humor, kripl, kriplové tam lítají nadávky, něco. A oni přijdou dobrý den, mohu vás poprosit o fotku, že jako nepřijdou, hej, ty kriple vyfotí se se mnou. Tak to jako nebejvá, no. Takže mnohdy ty mladí bývají jako slušný a jde vidět, že jim to dělá radost. Mě to vlastně pak dělá zpětně taky radost a díky jim za to. No. Kriplové tam lítají skutečně dost. Uh, jak na to reaguje to okolí? Že vy se předpokládám takhle bavíte i normálně. Pro nás je to uh, vlastně jako kdybychom ve své podstatě byl to to. Tyjo. Dobrý. Byl. Dobře, dobře. A teďka nevíte, že za vámi prošel Ivan Šranc. Ty jo, to je moje legenda. dobrý. Tak, uh... tak jo, tak zpátky. Uh, jaká byla otázka? <laughs> to byla pěkná psůvka. Uh, kriplové, jak na to reaguje okolí. Já si myslím, že my, jak vlastně jsme vyrůstali vedle sebe, tak jsme si to svoje okolí už tak jako vychovali, že lidi jako nám nejbližší, Uh, jsou uh, dost jako podobně naladěný, protože prostě my se takhle chováme opravdu, uh, nechci říct, že bychom jako jezdili a lítali z nás jako z prostý nadávky, máme přeci jenom jako seriózní práci a umíme svičnout jako do, do normální pózy, ale prostě zkrátka je to nějaký styl našeho humoru a vyjadřování se mezi sebou a naše nejbližší okolí už je s tím naprosto smířený. Petře. Já si to myslím, Vlastně stejně jak to řekl to okolí nás zná, že jo? navíc my se pohybujeme dost mezi handicapovanými, nebo oba jsme studovali v a tak, takže tam je to jako docela běžný a, a vlastně vtipně je třeba, jak to vnímá rodina, bych řekl. Má babička prostě si založila TikTok kvůli mě, což bych řekl, že je ústý, že ne každá babička si má TikTok. A, a tak, no, takže všichni to začínají tak nějak brát. Já si myslím, že třeba i ve vnímání té rodiny, že to mohlo být tak, že si myslím, že to je jenom nějaká sranda, ježíš, on má tady videa nějaký zábavný si tvoří, ale ono v dnešní době se tím dá pak už začít že ho, živit nebo začít poznávat lidi a tak a změní to možná trochu ten pohled pohled na tu jako volno zábavu nebo jak to říct, že vlastně o to on něco dělá, vlastně něco to nese, tak dobrý, takže za mě kriplové v pohodě, a ty sítě zatím taky v pohodě, dokáť no, to to jako, kde zakážu debát, nevím, třeba TikTok je na to víc pedant, bych řekl, než ty ostatní sítě. Okay. Uh, já jsem se díval, kolik je handicapovaných v Česku, aby bylo zjevné, uh, jak moc častý to je. A to je neuvěřitelný číslo. Myslím, že My lidi si to moc. Něco neuvědomí. kolem milionu, ne? Je to nějakých milion třista tisíc. No, to teď. víc než 13% v zásadě. A to nejsme teď fáze jiný výzu. Nejsme fáze k Já jsem dobrý. to chtěl říct. Jo, jo, dobrý. Já si myslím, že dokonce nás moc lidí s handicapem nesledujou, ne? že, že to není úplně naše primární primární cílová skupina. Mm, mm. Občas nám někdo napíše, že na videa kouká, že má nějaký problém a že ho to motivuje. Což je skvělý, ale řekl bych, že to je velmi ojedinělý případ. Spíš ten impact máme pro tu všeobecnou společnost. Uh -huh. Jak na to reagují, Petře? Uh, jo, je to, jak říká Jirka, vlastně lidi to motivuje de facto, takže bych řekl, že ta komunita opravdu není zase tak handicapovaná, ale spíš zdravá, že ty lidi jako píšou: Zlepšili jste mi den, mé problémy jsou nicotní a podobně, takže jim to jako lepší dny nebo, jak to říct, a kdybych měl reagovat, na to, tak na to reagují ty vozečkáři, tak je to tak pade na pade. No. Ty můžeme i pohoršovat, protože ne všichni se cítí jako ty kriplové, a pak si to třeba moc berou, nebo to dokonce uráží. Je to, to je tak. jako někomu... jste se s nějakou špatnou reakci, jako třeba na veřejnosti? Na veřejnosti snad vůbec. No, Nemám to pocit, ne. že by. Nás... třeba říkáte, že některý vozečkář mm -hmm. Oni se už stydějí za náma dojít a poslat nás <laughs> do prdele. Ale myslím si, že možná některý, jak říká Petr, se vážně berou trochu víc jako uh, seriózně a není to úplně humor pro ně prostě. To je jako, já nevím, jako A my jsme se... s tím vlastně úplně jako v pohodě. Náš primární cíl je spíš jako šířit osvětu všeobecné společnosti a ukázat, že lidi s nějakým jako závažným tělesným omezením a handicapem Prostě nejsou jenom lidi, co pobírají sociální dávky, koukají z okna a nic nedělají, ale že máme vlastně jako nějaký prostě i jako širší, širší dosah. Vy máte každý jinou diagnózu. Mm -hmm. To je často zdrojem toho humoru. Byste viděl, kdo prošel teď? Vy mě, drá... mě, tím dráždíte úplně. Nemůžeme se otočit, a my zase, no, to My si zase Já, někdy dojedeme Tomáš, do šatny. Tomáš Tomáši, pojďte, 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 mezi nás. Překud. kluci se nemůžou otočit. Tak uh, oni vás rádi uvidí. Jsme postiženi. Dobrý den, dobrý den. den. Děkujeme za včerejšek, Dravíčka, super. díky. Díky. <laughs> tak. Pohodě. Tak za chvíli zase zavoláme dalšího. Dobře, dobře, To je docela dobrý Dobrý meet and greet. Je to tak. Každý máte jinou diagnózu. Jiří, máte svalovou dystrofii a Petr Stoneman, kamenný muž, v překladu, teď si já se napomínám, jak se jmenuje, samozřejmě ta je Co to znamená? V podstatě já mám v těle víc kostí, než běžný smrtelník. Jsem vlastně Avenger takovej, Je ale... to dár. Ale no, ale vlastně nic mi to nepřináší bohužel. Kdyby jako byl neprůstřelný třeba díky tomu nebo tak, to není. A omezuje to hybnost, no, aparátu, takže já jsem vlastně z nějakého zdravého stavu to dopracoval na vozík. A, a vlastně Chtělo by se hýbat, chtělo, ale neumožňují mi to ty kosti, které rostou třeba kolem velkých kloubů, šlach a tak. Takže jsem jako nepohyblivý, taková kamenná větev nebo něco takového. Jiří, vaše nemoc? To je častější než, Moje než nemoc Petrova. není zas tak ojedinělá. V zásadě je způsobená nějakou chybějící bílkovinou v řetězci DNA který naopak je to, je to docela vtipný a pestrý, že Petr kamení a ze mě se stává trošku bláto, protože moje svaly se naopak měnějí v tuk. Díky právě to, ty chybějící bílkovině v tom řetězci DNA. Takže my si občas mezi sebou říkáme bahno a skála. A proto se vlastně jak rozumíme, že protiklady se přitahují, to je jasný. Když, protože já jsem mluvil o tom čísle, nejenom, že to je 1,3 milionu uh, lidí s nějakým handicapem, s jakýmkoliv, ale 100 tisíc z nich se o sebe vůbec dokáže postarat. Což vy, vy ještě do určité míry, do určité míry, jo. Uh, to jsou lidi, kteří se nedokážou ani najíst a podobně. Uh, vnímáte nějaký vývoj v té společnosti? Myslíte si, že to, si to dostatečně uvědomuje, že ta skupina, Není nějak raritní, to není jako rarita 13% a ještě 100 tisíc z nich. To je přeci strašně moc. Tak já si myslím, že už jenom to, že tady sedíme, vlastně ukazuje ten trend, který se u nás, u nás posouvá. Po té železní oponě jsme tady byli trošku prostě zbržděni a dneska už se přibližujeme k tomu, uh, tomu západnímu vnímání uh, lidí s handicapem. Je tady spousta organizací, kterým klobouk dolů na tom jako tvrdě pracují, uh, mají maj svoji činnost prostě založený na té osvětě. A uh, musím říct, že jsme třeba i právě díky Slávii procestovali kus Evropy. A musím říct, že uh, v zásadě, uh, tak, jak to vypadá dneska v Praze a v České republice obecně, Uh, není vůbec něco špatného, z čeho bychom měli být smutný. Ten stav dopravy a věcí okol vždycky je v, samozřejmě něco zlepšit, ale já jsem ten typ člověka, který vždycky tvrdí, že uh, třeba v Bělehradě je to možná ještě o trošku horší. Petře. A jo, tak. Jak jsem řekl, vy cestujete hodně. na začátku je Jirka za, Jirka za mě řekne všechno, už nemám teď moc říct, <laughs> ne, ale, vy, ale… Jak Jirka říkal, uh, že cestujete se mm -hmm. Sláví, mm -hmm. tak já jsem se koukal, když jsem si, si mm -hmm. viděl váš rozhovor v DVTV, tak mm -hmm. uh, říkáte, že jezdíte do Marbeji uh, nebo si tam říkáte, že… To byl na, spíš forek, je, jako byl že, forek že, na že tam stavíme barák, ale… <laughs> je, ale... <laughs> říkáte, že cestujete se Sláví, Jezdíme na výjezdy po Evropě uh, s našimi kamarádama, já mám dodávku, a tak jsme byli, dá se říct. Uh, tyjo, a tady na to musíme. Tak musíme opravdu tkání. udělat ještě jedno setkání. Uh, proto, dobrý den. Uh, Jindřich Trpišovský se na vás, vás přijde možná pozdravit. Oni se kluci nemůžou otočit se stydí, my se stydíme. Přijde? Jsem po cestě unavený, takže... Tedy... Dobré, dobré. tak vás bolí nohy, chápeme. Díky, Tréňo. Díky. Díky, díky. díky, díky. Bylo to včera díky. super. Bylo to fantastický. Děkujem. Tak jako, ještě, no, ještě se... Jo. je to hratelný. Ne, doma je Právě. Jdeme vidět, co je čekajte. Přesně, přesně. A S Lukaku se z toho tady taky sesypal, tak, takže věříme. tom. Přesně. Co nám jednoho poslat pryč, aby to s náma vydržil. Přesně. Ale dobrý hlavně hm. je zážitek. Pěkný to bylo. Fakt to bylo. 13. Ale teď jsou teplice hlavně. No, to, no, to je jdeme, pravda. to je jasný. To, samozřejmě. No, samozřejmě. Ne, je to teda ve 3 hodiny, ne? Ve tři, no. Což je takový blbej čas. <coughs> já to mám rád. Já, taky Fakt, já, jo, taky já, to, já to nemám rád. Já to nemám rád právě, večer. Když v neděli přijedu. V půl desátý domů a pak už jenom vidím, jak ráno vstávám do práce. To, to mě nebaví. Ale... Já to mám větši Fakt. Je to takový prostě fotbalový věk. Jako že no. hmm. většinou je tma, nebo přítmí, nebo to. Co... I za toho denního světla to není úplně. No. Jo, chápu. Jo. To je zajímavý. Sparta jede do to je důležité. To ano. To to právě... My, hrajeme s a Musím se Musíme se starat o sebe. Přesně. Tak, je to tak. Tak je to jasný. Krása. Pohodě. Mějte se pěkně. Mějte se. Roger. Roger. Mějte se. Mějte se, děkujem. Děkujem, na Tak můžeme na tu slávi. ne? Jo. Jak jste se stali slávy s tam vlastně? Péťo, začni. Já, taky jednou, ať to nesmí všechno. Ať můžu jako říct jo, taky. Jo, přesně tak. Ale, jo, Petr. takže vlastně já jsem k tomu přišel skrz rodinu, kdy děda byl, táta byl a všichni byli a pak jsem se dostal do Prahy. Já jsem chodil na hokejovou základní školu, takže jsem vždycky spíš byl hokej trošku a pak jsem přešel do Prahy právě do jedličkové ústavu, kde na intru jsem se poznal s Jirkou a i ostatníma lidma a kluci tam spíš řešili jako hrozně fotbal a tak, tak člověk chtěl někam patřit a tím, že jsem to měl z rodiny jako daný už, tak jsem věděl, kam chci patřit, no a začal jsem chodit s Jirkou a klukama, co chodili vlastně na fotbal a vydrželi jsme to de facto se hlavněmi s Jirkou a takhle nějak to vzniklo a je to vlastně fajn, poznal jsem z slávy, spoustu zajímavých lidí a děláme ty výjezdy a tak, což je pro mě prostě nějaká přidaná hodnota k tomu, než jenom chodit do práce na pivo nebo točit stonemana, tak ta sláva jako mi do toho tak hezky zapadá čas. Jiří, co vy a Slávě? To je uh, taky dědičná záležitost odce na syna. Uh, u nás na Malý Vsi uh, můj strejda měl hospodu a já se vždycky pamatuju, jako malý v té hospodě byl obrovský obráz, který znázorňoval derby Sparta Slávě a ty červeno bílé drezy. Já jsem z toho byl vždycky úplně unešený. Hrozí mě ta kombinace prostě seděla a Uh, už od malička prostě jsem byl vychovaný jako slávista. Takže moje první sezona 95-96, líp jsem začít nemohl. Uh, první zápas byl výjezd někdy, je první jarní zápas na Žižkově, na Viktorce. Tam lítal poborák po té lajně a, a všichni tyhle ty bejblové, suchopárkové, šmicerové. A tam jsem věděl, že prostě jinak už to nikdy nebude. Když jdete na Slávy, a mimochodem spousta lidí hledá důvod, proč nejet na výjezd. <laughs> Takže vidět, že jako těch důvodů zase ve skutečnosti moc není. Často jsou zástupný. Když jdete na slávy, chodíte na každý zápas? Jako úplně každý? Snažíme se opravdu na úplně každý. Samozřejmě, když je minus 90, tak občas uh, vlastně převládá jako uh, ten rozum, uh, je radši jeden zápas vynechat, když se hraje opravdu třeba v minus pěti, šesti, ale když je to důležitý, tak, tak i to pro nás není překážka, ale navštívíme 97% zápasů v sezóně. Slávě má program Eden bez bariér nebo stadion bez bariér. Jak to hodnotíte teď, Zlepšuje se to pořád, je to, jako, je to vidět. Ale mě by zajímalo, my už jsme točili na platformě, která je tady nalevo od nás, teďka, uh, kam mohou jít lidé s, han s handicapem, mají tam i nějakou asistenci. Tak sektor H1 je tam od začátku, my od, ní od začátku existence H1 máme pernici, kterou každý rok obnovujeme. Je vidět, že občas se něco objeví. Já ten sektor miluju, protože je z něho krásný jako nadhled na fotbal a je to hned vedle tribuny, tribuny Sever. Myslím si, že tam máme jako veškerý komfort, absolutně. Teď se začaly objevovat takové věci, že občas přijdou slečny hostesky se zeptat, jestli bychom si něco nedali, což je taky zajímavý a příjemný zpestření. To jsme vlastně nikde ve světě nezažili zažili jsme to v Plzni, to je zajímavý, tam jsme to možná vokoukali a e, myslím si, že tady je jako už v podstatě všechno prakticky jako vyřešený tím, že ten stadion je moderní, nový a už se tady prostě od začátku přemýšlelo, že lidi s handicapem prostě chtějí chodit na fotbal. E, to v tom má jako obrovskou, jako pokulhává letná teda za Edenem extrémně. Jako Uh, to je možná tam. na shládu, když jste slávisti, ne? Nechtěl, nechtěl jsem to jako vytahovat, ale reálně si myslím, že ten komfort, i když se to zlepšilo, když jsme tam byli na finále poháru, tak je tam úplně nějaký nový sektor, který byl, jako si myslím, že dobrý, že se vidělo aspoň 75% hřiště konečně, ale za, za, za pár let dozadu. Uh, tam fakt třeba za půlku není, nebylo vidět, protože prostě před ten sektor vystavili nějaký ty vypoví uh, skyboxy, přes který prostě nevidíte za druhou půlku toho hřiště, což je teda... Uh, já tam nemám to prostě tam rád, no, to je jednoduché. To je pochopitelné. Zajímavé je, že si to po těch osmi pivech pamatuješ, to finále teda. Jsem, nevím, jestli bylo, se pamatuješ úplně všechno. Bylo ale... jich víc, ale pamatuju si, že útržka má, že ten sektor byl docela já lepší. Zlepšili to, to je, pravda. No. to je pravda. A ostatní stadiony, Petře, v Česku? Tak jak jde někde jako třeba nedaleko, ať u sousedů klokanovejch tam sedíte přímo na hřišti, což není úplně jako optimální, protože jak člověk není v tom náhledu, tak na ten druhý mm. konec blbě vidíte, nebo to zkresluje. A některý stadiony nejsou špatný, třeba jako slovácko jako Vesnice, a nechci je urazit. A, a docela dobrý, jako tam byl v pohodě přístup, a těch stadionů je takhle víc. Třeba Já bych bolest... vypíchnul Liberec, teda. Liberec taky. Liberec no. je skvělý, kde dokonce mají výtah do sektoru hostí, jo. že když tam přijedete jako na výjezd, tak nemusíte, jako na většině stadionů je prostě, že sedíte. Mezi má toho domácího týmu a tady vyloženě prostě se dostanete i mezi fanoušky uh, svého klubu, protože je tam skvěle prostě to vymyšlené, je tam vystavený výtah a vy jedete na ten ochos. Tam, jako tam, tam to mám vždycky rád, ten výjezd. Jedna věc jsou bariéry na stadionech, vidět, že tady je to asi v pohodě. Uh, ale pak v tom běžném životě my jsme na to narazili, my teď točíme hodně u nás ve studiu. A zjistili jsme, že to je vlastně neřešitelný logistický problém, protože je ve starém domě, uhum. kde je i malý výtah, takže není jakákoliv možnost se tam dostat. Jak to hodnotíte, Petře? Ale tohle, jestli můžu jenom na to navázat, jste mi možná trochu i nahrál, a budeme hovořit i o výjezdu. My jsme byli tehdy na tom interu, když jsme byli v Lize Mistrů. A tam jsme taky bydleli v nějakém jako baráku PS 8. století a v patře jsme bydleli přes venku, nechali tu fasádu a to starý, vypadalo to hezky a to. A vevnitř to měli zrekonstruovaný a byl tam úplně v pohodě výtah, do kterého jsme se dostali. Takže jako, jak jste narážel tady, že je neřešitelný a řešitelný problémy s těma výjezdama, tak jako ten výtah taky není úplně, když se nám byl o tom, že stojí Xy milionů, tak neřešitelný problém. A, Není, a... ale když se podívám, v Česku, a často se mm -hmm. to řeší, byla mm -hmm. řada projektů, Ještě. když si lidé zkoušeli vozíky, a teď se nemůžete zase otočit a přichází Mojmír Chytil. Mm -hmm. <laughs> a, a, a dopadlo to většinou špatně. Já jsem četl i nějaké studie hodnocení a mm hodnocení -hmm. a nezlepšuje se to tolik. Máte stejný pocit? Já bych řekl, že, že jako z pohledu vozejčkáře, jo, nevím, jak teda konkrétně ty budovy, ale třeba na dopravě to jde vidět krásně. Co se týká metra, bezbariérových autobusů a tramvají, tak jako já si pamatuju, že jsme s Jirkou zažívali dobu, kdy jste nějaký úsek, co člověk jede 20 minut, zdravý člověk, tak my jsme jeli hodinu, projeli tři autobusy prostě do hodiny, což už jako se rapidně, bych řekl, zlepšilo a šlape se do toho a myslím si, že je, Nějaký nový zákon, myslím, teda Evropská unie tehdy zákonila, no. že nový je budovy. je směrnice no. Evropské unie, že jakmile stavíte novou veřejnou budovu, no. tak musí být myšleno na lidi s handicapem, což v praxi dopadne tak, že se tam postaví nějaký záchod uh, pro vozíčkáře, ze kterého ve finále udělají sklad pro uklízečku. Jo, to bývá a, a když si tam potřebujete odskočit, tak to musí nejdřív celý vyklidit a, a pak si to prvé můžete dojít. No. Co chystáte, co vás čeká? Společně, co chystáte. Teď nemyslím úplně o vašem zaměstnání, vy jste mluvili teď o MHD, tak mi se samozřejmě vybavila písnička Ředitel autobusu. Který, když můj syn byl malý, taký byl schopen poslouchat stokrát denně minimálně. Mm. Určitě každý zná. Jiří. Teď můžeme každýho zvlášť i spolu, co chystáte. Co chystáte spolu, a co chystáte třeba v taptap. -tap? Tak v TapTapu teď chystáme nový repertoár, snažíme se trošku obměnit a možná i vystoupit z toho stínu právě ředitele autobusu, aby jsme nebyli vnímaní jako one-song band, což doposavat asi možná trošku jsme. Tak na tom pracujeme, já konkrétně produkčně teď připravuju naše vystoupení příští neděli ve snídaní s Novou, což je teda taky zajímavá věc. A rádi bychom v nějaké dohledné době vydali nový, nový album. A společně s Petrem se určitě chystáme na odvetu z AC Milan příští týden. Samozřejmě nejdřív si dáme předkrm teplice v neděli a chceme ty videa trošičku teď posunout. I díky těm platformám, třeba právě točit nějaký vlogový videa z výjezdů a tak dále, máme na to teď nějakou techniku díky partnerství s, s, firmama, tak v tomhle směru bychom taky rádi i třeba ten obsah trošku oživili. Petře, co vy? Mm, tak vzhledem k tomu, že koníčky a oný čas máme s Jirkou dost podobný, takže ten fotbal řek, kapelu řek, já jako by do toho Stonemana vidím možná víc, pro komuniku s těma lidma a tak. Takže tam, jako, jak říkal Jirka, nás čeká nějaký jako snad zlepšení, v, co se týká úpravy těch videí a tak, protože testujeme nějaký nový kameramany a nový lidi. Zároveň, co diváci nevidí, tak tady máme kluky ze štábu, který o nás točí nějaký dokument, jmenuje se to nekonečný výjezd, nejspíš s tím pracovní název, tak snad se někdy dotočí, no bude to nekonečný. A, a uvidíme, no jako čím dál více začínají začíná nás poznávat lidi a vozívat se, že to není tak, že byste vyotravoval někoho, ale reálně píšu ty známé osobnosti nebo tak a líbí se jim to a pak už se dá na s čem domlouvat, což přináší ty nové příležitosti, no. Tak uvidíme třeba, co se namane. Jako do Hollywoodu nemíříme, ale tak když to roste zatím, tak dobrý. A kdy bude dokument? Kdy bude hotový? To není otázka na nás, to je otázka na našeho kamaráda Johana Kolínského. A jak ho znám, tak možná to vyjde, až my tady na světě nebudeme, že to bude jako postmorté. Prostě. A oni nám to hlavně radši neříkají, ono to možná nevyjde. Oni se třeba jsem chtěli jenom podívat a neřekli nám to. Je to Neví, možné, nevíme. <laughs> Uvidíme. E, máme tady oblíbenou rubriku. Já předpokládám, že jste totální podcast někdy, někdy viděli. Uh, a to je takové to největší zklamání, největší vítězství, největší prohra, z pohledu slávě, Jiří, největší vítězství. Největší vítězství, já samozřejmě sleduju uh, tu seviu prostě neřeknu, jak tady všichni říkají, když to bylo prostě euforie, že člověk nemohl ještě ve čtyři ráno usnout, ale největší vítězství bylo na letný, když jsem šel jednou, teda jsem se odhodlal, že půjdu na derby na letní a vyhráli jsme, mám dojem, 1-4. Šmíca dával dva góly, totálně jsme je potupili a to byl jako, to byl parádní zážitek. To je pravda, to můžu potvrdit z, osobní, z osobního zážitku. Uh, teď přijete Milan, tak možná tu Seviu překoná. to by mohlo být. Budeme, budeme v to věřit. Petře, největší vítězství. Pro mě asi první postup do Ligy mistrů, tam jsem byl ještě jako... jak No, no, no relativně jako malý ten Ajax na no, bombený, že asi se od nás moc nečekalo a, a skvělý, jako, jako, parádně ta euforie potom a tak. A komu by se nelíbilo být v Lize mistru, no? Musím říct, že ten gol Stanislava Vlčka já, já, já. já. Ta... si pouštím já, ještě já, já. dneska. Je to tak, to je legendární. Pouštíte si taky? některé Některý momenty. Já si zápasy. jako občas na YouTube se střihy, Uh, čtvrtfinále na AS Řím, kdy to tam Jirka Vávra za, za, zavěsil. Uh, občas si pouštím uh, právě se střihy ze Sevy. Uh, je tam, je tam kon už v těch novodobějších dobách, už ty uh, záznamy jsou do, dohledatelnější a lepší. Takže když člověk má splín, tak občas ten YouTube pustí a uh, trošku zaspomíná. To, to rozhodně dělám. To děláme asi všichni, si myslím. Největší prohra, Petře? No tak asi s těma teplicema tehdy, hmm. když jsme tu byli. Bohužel, jsme byli, tady, byli, jo. bohužel. bohužel. Jo. bohužel. No, tak to úplně ne, nepotěšilo, jakože já vím, že celý den jsem byl takový nějaký a těšil jsem se, že večer půl tady s Jirkou, ještě s jiným Jirkou, který s náma hraje v kapele na fotbal, říkal jsem si, to užijem, paráda, něco, a pak jako jsme tak na sebe jenom koukali, myslím, že ten večer už ani moc nemluvili, Zklamání Já myslím, že od 60. A... minuty jsme jenom pili piva a tak je, nějak je. se bavili spíš mezi je, sebou je. A, a ten fotbal už tam byl jako kulisa, no. A což v té době takových zápasů prostě bohužel bylo víc, protože hnedka pak následovala mladá Boleslav a to jsme dostali čtyrku, že jo. Takže to, to si, a my jsme byli tak, nebo my jsme tak věrní fanoušci, že fakt, jak říkal Petr, že vždycky už celý den prostě předzápasová horečka na těšení, vždycky jsme jim to prostě odpustili a za, týden, za 14 dní jsme tady seděli znova prostě, no. Jak prožíváte derby? Mimochodem to je věc, která mě vždycky nebo docela často překvapí, protože uh, hodně, a teď už nejenom fotbalistů, ale našich hostů uh, hodnotí v podstatě jenom derby. Říkají, po Mateu si nejhorší derby, nejlepší derby, největší emoce při derby, tak jak to prožívat, Jiří? Ten match day je prostě něco speciálního, to už prostě moje rodina má jasný jako trauma plán, jak se ke mně má chovat prostě. Děti, manželka, ty prostě vědí, jak, jak co už bude následovat? Už zažili všechny scénáře pro hry remízy, výhry, takže jsou jako předpřipravený a je to od rána, možná den předem, už předvečer, prostě věc, kterou extrémně extrémně prožívám. Čtu články, hledám sestavy, prostě přemýšlím, jak to bude vypadat, hraju si ty zápasy v hlavě, prostě co se může stát. co co, co ty poslední? Co poslední derby? 0-0 na Spartě. Tak to docela šlo, ne vlastně. Výsledkově to šlo a herně bych se k tomu asi nějak <laughs> jako už nevracel. A to do... nebude ten zápas, který si na YouTube za tři roky znova pustíte a budete jako si leštit ego, že to bylo skvělý. A ten pohárový zápas? Ten byl suprovej, skvělý fotbal od obou týmů, uh, atmosféra naprosto geniální a jenom prostě kanika, no. To se stane. A zase na druhou stranu, koho zajímá benzínka KAP? To <laughs> je pravda. Uh, Petře, derby. Mně, jako jo, tak je to jasně to speciální den, zápas, všechno, ale já bych spíš jako reflektoval to, Jirka, to zase řekl jako vždycky, ale mě to dost často určuje Jirka, protože. My sem jdeme, já se těším tak nějak jako po každý, jenomže jakmile se nedaří, tak Jirka od jistý doby už jenom nadává a nebo nemluví vůbec. Dokonce pak jako pospíchá domů a já si říkám, tak jako dobrý, no, ale vlastně jsem takový vlastně mrzutý, mrzutej, aniž bych musel pre s Jirkou, fakt je pak už na lehký pořízení, jakože teď, teď to tady jde i vidět, že samej vtípek něco, ale, ale když se právě nedaří, tak pak mlčí. To, to, si povídám sám ze sebou, a na něj mluvím, žádná odezva, něco. Když už teda přeskočíme nadávání do různých pohlavních orgánů a tak, tak jako už je fáze pak nějaký lobotomie, kdy prostě fakt s tím, jak je nevydrží, nebo to říct, jako. Vlastně pak si měníme role, já měknu a on je socha pak. Skandujete? Naprosto Uh, tím, že ten sektor H1 náš je vedle, vedle, tri vedle tribuny jo, jo. sever, tak my se možná formujeme, já nechci říct jako radikální fanoušci, ale známe všechny chorály, zpíváme, podporujeme. Jo. No, a Petr, to, co řekl, můžu podepsat krví, no. je to tak, prostě to prožívám až moc. Jak to hodnotíte, než se dostaneme k největším emocím, a to s tím uh, trochu souvisí? Uh, vy jste říkal, Jiří, že chodíte od toho roku 95-96, což je ten rok, kdy byl titul po, po 40 letech. Uh, neskutečný rok, asi nikdo na něj nezapomene. Ale přece jenom po nějaký horší období. Tehdy tady byl ještě starý stadion a v tom roce 95-96. Bylo to, bylo to, když prošel. Zrovna jsme se o něm před chvílí bavili. Já, já, já. Jo, my, se, my se trošku známe, my se občas totiž po nějakém uh, vydařeném zápase umíme vkrát do šatny, takže už jsme asi třikrát tady proklouzli sekurice se do šatny, takže já myslím, že nás občas kluci poznají. Uh, jak hodnotíte tu atmosféru, která je mimořádná podle mě teď? Teď prožíváme něco, já bych řekl, úplně speciálního, kdy ten boom, kdy je prostě. Vyprodaný, každý zápas našlapaný Eden, je něco, co si je potřeba užít, protože za pár let to tak za sebe jít prostě nemusí. A e, ta atmosféra tady, když je zápas, který je e, vypjatý, jako je třeba, nebo prostě speciální, jako s AS dřív, nebo jakýkoliv derby, tak je podle mě ta atmosféra srovnatelná s jakýmkoliv e, stadionem i třeba mnohonásobně větším, protože on už ten prostor pak nehraje za takovou roli. Když jsme byli třeba na Dortmundu, že jo, tak to je nějaký 80 tisícový stadion. A i když ta zít tribune je prostě něco neuvěřitelného, tak stejně ta energie, bych řekl, je poměrně srovnatelná, protože ten prostor, jak se to so rozlíhá, a tady, jak je to v Edenu, prostě takový uzavřený, na byli bych to možná řekl, že to je podobný prostě. Petře. Jo, já souhlasím přesně, Jirka mi to vzal trochu z pusi, to, to mi do... říkáš po třetí, ale no, něco nového. jsem zaseklej, ale je to tak, že přesně, já jsem taky Jirka celou dobu. A Dortmund, nejvěrnější fanoušci, něco tam přijede, má jsem říkal, tak. To ono, jo, nebo, že tady je tom jako mi přijde přesně takový frenetičtější a ty chora jsou skvělí, že jo, a to, co dělají vlastně, kluce, se celou dobu, což přesně, často nebejvá. Přesně to, jako vše, v Anglii třeba vůbec, vše, vůbec, že jo, tam jsou jako pěti, 10 totálního ticha prostě. Všechno dobré, všechno jako fakt to dobře, si myslím. Škoda, že nedopadly ty věci, které měli nachystané tehdy do Říma, to si myslím, že by bylo pěkný. Hmm. A který ale, kdybych měl hodnotit teda nejenom naše, který cizí fanoušci, se mi líbí, tak ten Union Berlin, když tu ráty, ty, celou dobu docela jeli, bych řekl, že tak jako dobrý. No. Takže když se pak sejdou takovýhle přesně dvě, dva nějaký jako fanouškovský světy, tak je ten zápas má úplně jiný koule, než když přijde nějaká, nevím, Karvina nebo tak. Poslední dotaz, největší emoce. Bych chtěl v opravdu zápas, na kterém jste třeba brečel i štěstí. Jiří. No, tak to je několik zápasů, protože, jak Petr tady říkal, já to, já to, hodně prožívám, takže já mám slzy ve očích poměrně často, ale tak samozřejmě ta Sevilla je prostě to, napsal sám život, to nejde snad ani jako vymyslet, vymyslet aby prostě minutu a 20 vteřin před koncem tam zapadla uh, postupová šmudlinka a ten výbuch byl neuvěřitelný. Uh, Skvělý zápas taky uh, na Strahově, když tady byl ten nějaký koncerty s tím Brnem, když se rozhodlo o titulu, tak to bylo taky opravdu jako něco, něco speciálního. Člověk zaspomínal na ty časy, když jsme tam chodili na tu dráhu, na ty zápasy a tak jsme se s tím tak jako rozloučili. A to bylo taky jako hrozně emotivní pro mě i ten celkový den, protože my jsme měli koncert, přemýšleli jsme, byl někde prostě 200 km od Prahy a přemýšleli jsme, jak to, jak to, vyřešit, aby jsme se na ten zápas vůbec mohli dostat. A Uh, povedlo se to, takže už v tom to bylo, uh, už v tom to bylo jako hrozně emotivní pro mě, že celý ten den, byl takový ve spěchu, aby jsme uh, prostě viděli to předání toho poháru, což se povedlo. Petře. Tak tady prostě Řekl jsem tý, všechno, ne? Zase, už nebo? se té sevě nevyhnu. Tady asi taky pro mě to sevě. A, a Některé ty titulové zápasy třeba s tím Brnem, jak říká Jirka, tam jsme se pak jako fotili s hráčema a tak za mě e, bylo jako nějaký zadosti učení, nebo jak to říct, se s nimi vidět přece jenom to jsou pro člověka nějaký jako odly nebo zajímaví lidi, že ty hráči, takže veškerý tady ty, což bylo třeba i po kluži, když jsme postoupili, jak jsme šli do šatny právě zrovna a to bylo fajn, takže zápas asi Sevilla a jinak jakoby emotivní pro mě jsou ty střety vždycky s těm hráčema a, a nebo ty výjezdy ve hrozně jako, protože tam, tam je jako nadstavba toho, že jedeme kámoši, prostě společný zájem, teď jako Nechci říct, jako chlastáme, zase jako nechlastáme úplně nějak to, ale prostě užijeme si ten čas nějak společně a, a je pohoda, no. Tak já vám oběma moc krát děkuji, přeju hodně štěstí a mějte se pěkně. My děkujeme za, za pozvání a je slávě. tak. A my děkujeme i vám, že se na nás díváte. Zůstaňte s námi i příště a pište nám dál, abyste byste chtěli ještě vidět. Máme hromadu zajímavých men připravenou, tak se také těšíme. Mějte se pěkně. This is Slavia. This is how we play.